Děkuji moc za to pozvání, že tady můžu být. And I'm humbled for an opportunity to spend just a few minutes with you talking about my life. A s pokorou vezmu tu příležitost a řeknu vám něco o svém životě. Especially following such a star-studded event. A je to speciálně po tom, co tady přede mnou byly ty hvězdy. So I've traveled around the world twice to get here this year. I just did, 18 countries on this tour. Takže já jsem obkroužil naši planetu už 2krát za tento rok, než jsem se dostal na to pódium. I was in Switzerland yesterday in Montreux and flying here to Prague. I remember the first time I came here and how beautiful this city is. Včera jsem byl ve Švýcarsku a dnes, když jsem přiletěl do Prahy, tak jsem si připomněl, jak krásné je toto město. I love being here. This is such a fabulous place. Já miluju tohle skvělé místo. So indulge me, if you will, to share with you a little bit about my life. I grew up in a family of 6 children. Takže se vám podělit něco o mém životě, tak vyrostl jsem v rodině z 6 dětí. As you can see, I have 4 beautiful sisters. Takže můžete vidět, že mám 4 krásné sestry. And I have a really handsome brother who's still single. A krásného bratra, který je pořád svobodný. And my mother and father are both educators. A moje maminka i tatínek oba jsou učitelé. My mom taught children that had learning disabilities. A moje maminka pomáhá dětem, kteří mají problémy se učit. And so maybe you'll notice from me that I have some learning disabilities. I actually have ADHD and dyslexia. A možná někdo o tom víte, že já mám taky nějaký problém, jako mám ADHD a ještě dyslexii. So I'm really trying hard to calm myself down right now. Takže teďko já se velice snažím to, aby jsem se moc neprojevoval. But growing up this is a very serious place. I thought. No, tady je to hrozně vážný, abych to tady rozjel. I was married a few years ago, and this is my beautiful wife. Já jsem se před několika lety oženil, to je moje krásná manželka. And I met her through Nu Skin. Já ji potkal díky Nu Skinu. So you don't just look younger, you can actually find a wife too if you're looking for one. Takže nemusíte vypadat jenom mladě, ale můžete najít třeba manželku, pokud ji hledáte. My grandmother is on the far left, and in this picture she's 97 years old. A úplně vlevo je moje babička a na tom obrázku je 97. And she is an amazing woman. Ona je úžasná žena. And my wife, when she met my mother and my grandmother, I knew I have to marry this woman because she's the first woman that my mother and my grandmother actually liked. Moje manželka, když se poprvé setkala s maminkou a s babičkou, tak už jsem věděl, že si tu ženu musím vzít, protože to je první žena, kterou obě dvě měly rádi. And my wife went into my grandmother, who was reading 1 book a day without glasses. She's like fabulous, and said, "Grandmother, when I get older, I want to look just like you and have this kind of beautiful life that you have." A moje manželka, když se loučila s babičkou, tak babička četla knihu bez brýlí a ona se k ní šla rozloučit, říkala: "Babi, až budu v tvém věku, tak bych chtěla na to být přesně tak jako ty." And my grandmother went, I'll never forget this. Oh, darling, you don't have the genes. A babička říká: "Drahoušku, nemáš tu genetickou výbavu." Now we do, okay? My grandmother passed away not long after we got married. A krátce po svatbě babička nás opustila, odešla. She used to tell me, "I'm going to stick around until you find a wife," and then after I did, she went on. Takže ona mi pořád připomínala, musíš si najít manželku. Jakmile jsem ji našel, tak odešla. I have 13 nieces and nephews. A mám 13 neteří a synovců. Some of them are half Japanese. Někteří jsou napůl Japonci. Some of them are half Chinese. Někteří jsou napůl Číňani. And the other half of them are just half American, I guess. But a ten zbytek jsou napůl Američani. Man, I could tell you some great stories. Já bych vám mohl vyprávět příběhu. So I found this picture the other day. This is a cool picture, right? Tenhle ten obrázek, to je cool obrázek. Yeah, this is a cool vehicle.
some cool place. Skvělý auto, jako skvělý místo. Well, when I was younger, this car was not so cool. Ale když jsem byl malý, tak tohle auto nebylo moc cool. All right, this is me pulling my brother's ears out. Tahám bráchu za uši. And my sister, look at that hairdo. Koukejte na naše sestry vlasy. You can surf on that hair. Můžeš surfovat na těch vlasech. I was so embarrassed by this car. It was our first car, but I was so embarrassed by this car. Já jsem se styděl za to naše auto. To je naše auto první. Figure this out. 6 children, mom and dad, 8 people every week in this car on the way to church. Představte si, 6 dětí, 2 dospělí rodiče v tomhle autě každý týden na cestě do kostela. Arms and legs hanging out the windows. Ruce, nohy z oken. I was laying in the back like this. Já jsem ležel vzadu. My sister and brother on top of me. My 3 sisters in the back seat. Moje 3 sestry vzadu. This was when I'll never forget, I dreamt about, man, there's got to be better life than this. Já nikdy nezapomenu, jak jsem si vždycky představil, no sakra, ten život musí být lepší než je tohle. A big car someday. I want a big car. Ne, nějaký velký auto. Já chci velký auto. And no one's gonna come with me. A nikdo se tam nepojede. Bude jenom moje. So this was when I started to dream. A to byl bod, kdy jsem začal snít. And so at 14, I started my first business, and this is what I was doing. I was taking care of people's yards. Ve 14 letech jsem začal své první podnikání a staral jsem se lidem o zahrady. And I did this after school, all day Saturdays. Dělal jsem to po škole, celou sobotu. And I did it for half of my young life, 7, 8, 10 years, Dělal jsem to 10 polovinu hours a svého day. dětství. Jo, skoro 7, 10 let, 10 hodin denně. But while I was mowing these lawns, I put these headphones on, and I was listening to positive material. A když jsem takhle sekal ty zahrady, tak jsem měl sluchátka a poslouchal jsem pozitivní materiál. And I learned something about positioning in front of market trends. A tam jsem se dozvěděl něco o tom, aby jsme zjistili, že je dobrý získat pozici před trendem na trzích, když je nějaký trend, abych byl před ním. So at 21, I sold that company and I got involved in wireless stores. I opened up all these wireless retail stores and I became a millionaire. A v 21 jsem si založil firmu, protože jsem se setkal s telefonama a založil jsem firmu, když jsem měl pobočky, něco jako jak nás Vodafony, tak jsem měl síť poboček. Stal jsem se milionářem v tu dobu. And what do you think I did? A co si myslíte, že jsem dělal? I bought a big car! Yeah, a huge one! Some nice clothes, a big house. I threw a party, Chodil jsem na invited all párty, my friends, vždycky jsem zval přátele and then a few years later I was bankrupt. a za pár let jsem zbankrotoval. Pretty bad, okay? I can teach you some stories about Jako that. hodně silný to bylo. Můžu vám pak nějaký příběhy. I wasn't going to give up, so I started another business. Ale nevzdal jsem se a začal jsem další biznes. Health and wellness, that was the new big thing. Zdraví a wellness. Health and wellness, nobody wants to get old, Nikdo nechce stárnout. right? Somebody in the back said, she's 24, she's talking about aging. What the heck? Někdo říkal vzadu, hele, je 24 a mluví tady o stární, co to je? How many of us wish we would have taken better care of ourselves when we were 24? Kdo z vás si dneska říká, kdybych se tak o sebe líp staral, když mi bylo 24? Anyone? I know I do. Každý? Já Okay, jo, so já si to říkám. congratulations, you can never start too young. No, nikdy nemůžete začít příliš brzy. In this business, I became very successful. A v tomhle biznesi jsem se stal zase velice úspěšný. I became a millionaire. Stal jsem se zase milionářem. I bought another big car, Koupil jsem si zase další another big velký house, auto, velký some nice clothes, hezký oblečení. and then I was bankrupt. A pak jsem zase zbankrotoval. So now you know that I'm good at going bankrupt, right? Takže dneska už víte, že jsem dobrý v bankrotování. And you're going, why did we stay to listen to this guy? A teď si asi říkáš, sakra, proč ještě furt poslouchám tohoto What can he člověka? teach us? Co mě tak může naučit? Well, I was at a point of decision in my life. Ale já jsem se dostal v životě na místo, kde jsem udělal velký rozhodnutí. I knew I wanted more. Já jsem věděl, že chci něco víc. I knew I wanted to help people.
Já jsem věděl, že chci pomáhat lidem. I knew I wanted to make an impact in the world. Já jsem věděl, že chci mít nějaký vliv na to, co se děje. And I knew I loved people. A věděl jsem, že miluju lidi. But I felt like a total failure. Ale cítil jsem se jako totální ztroskotanec. I was depressed. Byl jsem depresiv. My friends told me I was a loser. Moji přátelé mi říkali, že jsem loser. I didn't have the big car, Neměl jsem velký auto, big house, velký dům, the nice clothes, hezký oblečení. and I was sleeping on the floor at my parents' home. A spal jsem na podlaze v domě mých rodičů. See, I learned this. I'm sorry that I didn't have these translated before I came, but I Já jsem rád, že jsem to nepřeložil, než jsem dál. I really believe that there's a tragedy of not having a goal or a purpose that's driving your life. Like, you know, with your perfect hat, my dad would love your hat. Ten váš klobouk, můj otec by ho miloval, máte perfektní klobouk. You know, a purpose in your life, and I hear that you're doing amazing things. A já jsem slyšel, jako, že ten smysl vašeho života, že vy děláte skvělé věci. I hope all of you think about that. Ale já jsem chtěl, abyste o tom všichni přemýšleli. We're excited to talk about this. Jako nadšeně mluvíme o tomto přístroji. But I hope some of you leave here thinking about how we can do more, and we can help more, and love more, and serve more. A doufám, že někdo odsud odejde z té místnosti dneska přemýšlet o tom, jak můžeme víc pomoct, co můžu ve svém životě dělat víc. So I had goals. Takže já jsem měl cíle, But a goal without a plan ale vlastně cíl bez plánu, is really a wish. tak je to pouze přání. So I needed a plan for me. Takže já jsem potřeboval mít plán. My dad taught me something. He said, Kenton, show me your friends and I will show you your future. A můj otec mi vždycky říkal, Kentone, ukaž mi svoje přátele a já ti ukážu tvoji budoucnost. So at 28, being bankrupt, depressed, fat, smelly, wanted to Takže give bylo up. 28, byl jsem zbankrokovaný, tlustý, smrděl jsem. It was really bad. Bylo to fakt špatný. I met this gentleman. Tak jsem potkal tohoto muže. How many of you have ever looked at someone and seen more in them than maybe they saw in themselves? A komu z vás se už někdy stalo, že jste někoho potkali a vy jste v něm viděli daleko větší potenciál, než oni sami si o sobě mysleli? Do you know that feeling? Znáte ten pocit? You look at them and you think, wow, Koukáte na you're ně amazing. a říkáte si, ty jsi úžasný, You're beautiful. jsi krásná, You're intelligent. You're powerful. inteligentní, máš spoustu síly. Is it frustrating when they don't see the same thing? Frustruje vás to, když zjistíte, že oni to sami nevidí? It hurts, To bolí. right? I couldn't see anything in me, Já jsem sám sobě neviděl nic. but this guy could. Ale tady ten muž ano. He said, okay, you're bankrupt twice, big deal. A on říká, dobře, no tak si dvakrát zbankrotoval. He saw how many 28-year-olds had millions of dollars to lose. That's pretty good. Kolik 28letých kluků měli miliony dolarů, aby o ně přišli. He said, Kenton, if you'll allow me to teach you some principles, I believe you can be successful at a new level and help change the world. That's what I want. A on mi řekl, Kentne, pokud mě necháš tě naučit pár principů, tak věřím, že budeš úspěšný na daleko vyšší úrovni a můžeš víc pomáhat. And so he introduced me to New Skin. Takže on mi představil New Skin. And maybe like some of you, I did not want to go and listen. I did not want to hear about skincare. Možná někdo jako tady v místnosti, tak já jsem to nechtěl poslouchat. Já jsem nechtěl poslouchat něco o kosmetice. I was 28. Bylo mi 28. I needed to lose weight, not Já jsem potřeboval skincare. zhubnout, ne nějaký krémy. But they introduced me to a partner who believed in integrity and longevity and innovation. A on mi představil společnost, která věřila v integritu, v čestnost a inovace. A company who was positioned to be the only bottle of water in the desert. Společnost, která byla v pozici jako jediná láhev vody na poušti. Have you guys ever been in the desert Byl jste without někdo z water? vás někdy na poušti bez vody? I have. I was in Já jsem byl. Antofagasta, Chile, just a few months ago, and our bus had an accident. Byl jsem v Chile, v nějakém tom městě, a jel jsem autobusem, který měl nehodu. And it nearly killed everyone on the bus. A málem nás všechny zabili. And
And we were stuck in the driest desert on earth for nearly 4 hours waiting for help. A my jsme zůstali na té nejsušší poušti na světě, 4 hodiny jsme čekali na pomoc. Water became very valuable. Voda se stala velice hodnotnou. Nobody asked, how much is it? They just said, Nikdo se do you neptal, have some? nikdo se neptal, kolik to stojí, ale jenom říkali, máš nějakou? This opportunity to have the only bottle of water in the desert becomes very powerful. Ta příležitost, kdy máte jedinou vodu na poušti, tak je velice mocná. And I know maybe there's one person in this room that may have in their heart what I had 12 years ago, a desire to change the world. Možná je tady jenom jediný člověk v celé místnosti, který má v srdci to, co jsem já měl před 12 lety a takovou tu sílu chtít změnit něco ve světě. And I simply didn't know how. Ale já jsem vůbec nevěděl, jak na to. So I know you came to hear about this amazing product. Já vím, že jste sem přišli poslouchat o těchto skvělých produktech. But for me, the greatest product of Nu Skin is the person I've been able to become. Ale pro mě ten nejlepší produkt Nu Skinu je to, jakým člověkem jsem se stal. This says that if it doesn't challenge you, it won't have the power to change you. Tady to věta říká, že pokud to není pro tebe výzva, tak to nebude mít sílu tě změnit. And in the end, the person you become, A na konci se nestaneš tím člověkem. the lives you touch, Ten život, který máš. this is the measure of success, I believe. Takhle se měří úspěch. Or we could do nothing, A nebo nemusíme dělat nic. which frankly sometimes is okay. Což je občas dobrý. I like doing nothing. Mám rád, když nemusím nic dělat. Every now and again, it's very nice to do nothing. Takže všichni víme, že je to dobrý nic nedělat. But if To je you want, příjemný. if you want to change the world, Ale pokud chcete změnit svět, if you want success, pokud chcete být úspěšní, you'll have to spend more time working for it than dreaming about it. tak potřebujete daleko víc času strávit prací, než o tom pouze snít. And if you have the ability to believe, A pokud máte tu schopnost věřit, then you'll soon see, and perhaps others will see, the dream that you've been dreaming all along. tak brzo uvidíte a ostatní budou vidět ten sen, který jste si jenom dlouho domysleli. One of my favorite stories, Jeden z mých nejlepších příběhů Walt Disney World. je to z Walta Disneyho. This massive undertaking is finished. The press is there, and they ask Walt Disney's brother a question. Takže tam byla obrovská recese a my se zeptali bratra Walta Disneyho. Remember, Walt's already dead. He passed away, and he never saw the completion of Walt Disney World. Jo, takže oni vlastně, když dodělali Disney World, tak už byl Disney mrtvý. On nikdy neviděl, jak se to dokončilo. The press asked him, what do you think Walt would have said if he could be here today and see what we're seeing? A oni se zeptali toho bratra, ty novináři, co by vlastně tvůj bratr řekl, kdyby viděl teďko. And Walt's brother said, we're seeing it because Walt saw it first. My to vidíme, protože Walt to viděl před námi jako první. I know there are people in this room that won't miss what this might really be about. Takže já vím, že v této místnosti jsou lidi, kteří neunikne ta skutečná podstata, o čem je tady ta technologie. And I hope that you won't miss an opportunity and perhaps procrastinate a chance to change your life and in the end help impact the world. A já doufám, já věřím, že někteří lidi si nenechají ujít tu příležitost a i tu sílu mít pozitivní vliv na svět. Let me switch gears really fast with my Takže teď testimony about this. trošku nějaké moje zkušenosti. I've been retired for 5 years. Byl jsem 5 let v důchodu. I've got homes all over the, well, forget about that. I have a nice life, okay? Mám prostě A dobrý very život, nice jo? life. Jo, mám prostě dobrý život. And I spend a lot of time in the sunshine. A já jsem strávil spoustu času na sluníčku. And I have very white skin. A mám hodně světlou kůži. And if you look at my forehead, I have aged and damaged skin, A okay? když se podíváte na mě, tak já mám prostě takovou jako zestárlou a poškozenou tu. Age spots, Mám tady stařecké skvrny, wrinkles. vrásky. It's horrible. To hrozný. And when I heard about this, A když jsem slyšel o tomto, even though I love Nu Skin, i když miluju Nu Skin, I was very skeptical. tak jsem byl hodně skeptický. I just was.
Tak jo, prostě jsem byl. Because my mom's skeptical. Protože moje maminka je skeptická. I didn't want to get excited. Takže já jsem se nechtěl hned nadchnout. So I ordered one. Tak jsem si objednal jeden. I brought it home. Přinesl jsem si ho domů. I had it shipped to me in the United States. Musel jsem si ho nechat poslat do Ameriky. And I started using it. Začal jsem ho používat. I came here a few weeks ago. I went to Rome and Firenze and I Takže jsem traveled all over před Europe. pár týdny nebo dny, byl jsem v Římě, ve Valencii. All of my friends said, "Wow, what are you doing? Your face looks totally different. A všichni moji přátelé říkali, co to děláš? Tvoje pleť vypadá úplně jinak. You look younger." Vypadáš mladší. Yes. That is awesome. Thank you To so je much skvělé. for listening to me. Takže Thank děkuji, you že for jste mě inviting vyslechli, me. děkuji, že jste mě I pozvali. hope you have an incredible evening.